jsme si vzali tady bundu, aby jsme ji tady 50 metrů zanesli do úschovny, jo? My jsme dobří borci, ty vole, zabijáci úplně. Dobře. Čau. Čau, Alešu, ať se daří. Dneska na první místo? Nevím. Uvidíme. My ti to vyšlápneme, ať to máš prošlapnuté. Já myslím, že tam je někde sníh, ale to ani nevidím. Já tež nevidím. Co rýmečka, ať se daří. Dýmovnice hoří, co znamená, že za malou chvíli začínáme. První start nám odstartuje Petra ze Stromu života. To je hodná. To je dobré. Dobré, jak smíňa. Moj nebe. Tady trubku. We'll be right back.
měl jsem bobky, jako nechtělo se mi. Co, zhodil ti někdo nebo sdělal? Ne, kamo, to se a skočil jsi?